Zdravím všechny mé jméno Hendis, já vás vítám u dalšího Hello Neighbor videjka, u dalšího videa ze hry Hello Neighbor, neboli Ahoj sousede. Nejsem si už vůbec jistý ani kolikátej to je díl, řekl bych, že třeba už možná 90. nevím. Teďka jich točím mrtě za sebou, protože nechci se s touhle hrou už moc jako piplat, tak se pro vás snažím vymyslet nějaký content a prostě chci to dotáhnout do toho z týho dílu, hele. A tady máme dějství číslo 2. A.k.a. to dějství, kdy nás soused už zamknul ve svém sklepeníčku. Tak, teď se podíváme tady ven. Tady pod tím, pokud se nepl... není tady. Není tady model toho jeho syna, což je zvláštní. Měl by tady být, to je divný. Tohle to se mně zdá až trošku možná moc divný. Tak, každopádně já chci udělat jednu věc. Aha. Jasný, sousedův syn tady vykoukne. Čau sousedův syne. Ten nám odemknul, že jo? Ten zbořil tohle a byl někde tam. No dobře, no. Tímhle se ne... Hej, klídek. Tímhle se nebudeme zaobírat, my totiž vylezeme rovnou nahoru. A co bude náplní dnešního videa? Je opět přicházení na to... Co se stalo se sousedovou rodinou? Jak je tahle hra ve výsledku myšlená? A ty vole, kámo, já se lekl jak debil. Já jsem zrychlil hru 20násobně, abychom urychlili načítání těch cutscén, těch nočních můr, že jo. A soused se nás nevšímá, jak jsme takhle rychlí, nebo co? To mě zní trošku jako blbost. Každopádně já to teda zpomalím, protože se ani nenačetl den, anebo tady je noc jenom. To je taky možnost, že jo. Sousedíčku, sousede, kde pak si kamaráde můj jeden ušatej? Potřebuju tě, abychom se podívali na nějakou tu nádhernou vzpomínku na puťa soused. Hej, vypnu ti tu tvoji šumící telku. Kde seš? Tady seš. Čau! Jak se máš, ale já si vezmu ten míč, jo, a smešnu tě s ním. Čus! Dej mi prosím vzpomínku. Yes, máme vzpomínku. Bombastický, máme vzpomínku. A my se na to pojďme podívat, hele, tamhle. Já jsem musel takový nápad, že se prostě pojedeme podívat. Na Luka, až kukačka. Kámo? Nevím proč, ale... Hej, my když 20krát zrychlíme tuhle hru, tak... ty ambient zvuky jsou jako kdyby normální rychlosti. To je mrtě creepy. Tak, co máme tady? Tohle jsou jakoby regulární světla, jo. Každopádně, takhle to vypadá, jo, hezky. Když se na to... Hej. To je hodně divný. Ale když se na to podíváte, tak tohle jsou... Tohle je obličej toho sousedova syna a tady nevím, co je tohle. Každopádně já udělám jednu věc, že dropnu, jo, špatně jsem dropnul. Že dropnu a dám to na jedničku. To je strašně divný tohle z toho lidi. A mě možná teďka crashla hra, nejsem si úplně jistý. Pokud mi crashla hra, tak budu pěkně naštvaný, protože už mám roztočený video, že jo. Hej, ho. Halo. Že by třeba fungovala ta hra, nebo ne? Dobře, no tak asi jsme dohráli, popravdě. Protože mi nejde hra. A nevím, jak se mám do ní dostat zpátky, takže ji musím vypnout. A my uděláme tohle, že se přepnu takhle hezky pěkně do téhle z té scény a prostě a jednoduše to restartujeme tu hru, jo. Asi se s tím ani nebudu nějak stříhat, protože proč bych se takhle stříhal zrovna s touhle hrou, hele, zrovna s touhle hrou, proč bych se stříhal. Každopádně nám už se načítá zpátky Gameska, takže naloadujeme si zpátky dějství číslo 2, hele, myslím, že to bylo dějství číslo 2. Hej, to bylo mrtě zvláštní, ale...
To bylo mrtě divný, že když zrychlíme tu hru na 20krát, když tu hru zrychlíme, tudíž na 2000%, tak jsme slyšeli ty zvuky, jak by měly znít normálně. To je hrozně zvláštní a zajímavý zároveň. Tak, každopádně já doufám v to, že mě budou fungovat cheaty. Protože pokud ne, budu velice, velice angry. Hej, co děláš? Jak to schodil, ne, boreček? Jak to schodil? Čau, odemkni mi. Děkuji pěkně, kamaráde. My si tady zase vezmeme tyhle dvířka. A jdeme tam za sousedem někam do křůvka si zalíst. Dobrý, přesně tak, hele. Přesně tak, každopádně já mezi tím tady restartuju ty cheaty, protože bez cheatů se zase tam nedostaneme. Jo, protože budeme muset, ačkoliv doufám, že mi zas nekrešne ta hra, budeme muset urychlit chod týhle z té hry, takže dáme speed prostě na 20. A uvidíme, jak to půjde, no. Třeba vůbec nevím, kde je soused. Tady je. Už jsem ho našel. Půjdem se podívat zase vždycky. Ty vole, hej, to je mrtě scary, jak nás chytí takhle vždycky. No pojď, no pojď. No pojď, teď jsem tady debílku, jsem tady. On mě asi nevidí. To je mrtě divný. A, jsme tady. Výborně. Tohle jste pěkně, ale nechutný. Jak ty zvuky jsou prostě... jako kdyby normální. To je fakt prostě strašně nechutný, až z toho mám husinu jak kripl. Aha, počkej. Co jsem udělal? Co jsem udělal? No ne, počkej, mě teďka zajímá. Co jsem udělal? A kde to jsem? Počkej, tak to si dám rychlost svého hráče na 30. A... no počkej, tak to dám třeba na 100, protože to bychom letěli 300 let, ty vole. Hej, za prvý mě zajímá, kde jsem. Za druhý mě zajímá, co se stalo. A za třetí mě zajímá, jestli se vůbec přibližuju nebo ne. Mně to přijde, jako kdybych se nepřibližoval. Moment, tak to restartujeme, protože tohle to bylo sakra divný. Tohle to bylo sakra divný. Nevím, co jsem udělal. Jestli jsem to odloadoval nějak, nebo... hele, fakt nevím. Ale tohle to bylo mrtě zvláštní. Celá tahle minihra je prostě jedna zvláštní věc. Nebo minihra. Nevím, proč to furt nazývám minihru, když je to vzpomínka. Každopádně jsme zpátky a my se jdeme podívat na to, co se to tady vlastně děje. Hele, co se to tady děje? Co seš zač? A zase! Hej, mně to prostě... jo, už to chápu. Už vím, co se děje. Já jsem si zapomněl vypnout protekci před cheatama, takže mě to jako kdyby hodí pryč, protože já poněvadž mám vyplou protekci na cheaty. Takže já, až se to načte, tak zmašnu jedno magický tlačítko jménem Hvězdička. Kdo z vás si s vámi pamatuje Hvězdičku z Makestreamu, tyjo, to byla... to byla klasika. To byla klasika, že to svět neviděl, hele. Takže teďka už se můžu v klidu podívat pod to. Dobrý, no. Tak jdeme se podívat teda na to, co se to tady vlastně děje. Co to tady máme nakreslený? Máme tady nakreslený... je tady sousedová dcera, jak visí. Všude jsou tady oči, vrány. A... lidi v klecích, to je hodně divný. Z téhle vzpomínky mám fakt strašně velkou husinu, nevím proč. Je to prostě možná až moc divný na mě. Tak, co ty tady? Máš tady něco pod sebou? Nemáš. Tohle je prostě, dámy a pánové, prosím pěkně, sousedův syn, který to tady asi šéfuje a ovládá. A tímhle s tím my, že jo, pojedeme. Ale mě zajímá, jestli si to můžu projet.
aniž by mě kdokoliv rušil, hele. Takže tady stoje. Prostě nějaká random chodba, nevím. Teď jsme tady, že jo. Což... Dáme stolík dohoven. Tady si to upřímně nechápu, protože tohle to vypadá prostě jako dům nějaký šťastný rodiny. Prostě, že by tohle to byla ještě ta éra, kdy, hej, vypnutí vodovod, zbytečně plejtváš vodičkou, hej, tak ale tak to se nesluší tohle, ale... je to zvláštní hodně. Protože tady si ještě užívají. A tady najednou se asi něco posralo. Šipka nahoru. Jo, šipka nahoru. Všechno je vzhůru nohama. Ne vzhůru nohama, všechno je prostě jenom přeházený. Což, solidně nechápu, proč je všechno přeházený. Jo, všechno je přeházený, jako kdyby se celý svět obrátil na ruby. Tak, a pak jedeme tudma, že jo? No a... Tady? Tady jsou for no reason zvuky ptáčků. Jsou tady mraky. A tamhle dole, takhle jedeme nahoru, že jo? Já to chci proletět takhle. Tady je sousedova dcera. A.K.A. sestra sousedova syna. Ty vole, kdo by to byl řekl, že jo? A ona padá, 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 padá takhle dolů. Jo, hej, ono to sedí, protože tady jsou mraky a ona padá dolů, tady do lesíka. A to... Kámo! Tak tohle, na to si sundám sluchátka, protože to je až moc scary na moje poměry. Tady, kámo, je suverénně ten hrobeček. Takže ona, ta jeho dcera, víceméně přímo spadne do toho hrobu. Takže... by the way, tohle je jako kdyby ten, tohle by měl asi symbolizovat ten jejich barák. Fuj, kámo, tak tahle ta hra má daleko větší hloubku, než jsem čekal. Ačkoliv jsem si říkal, že nemá žádnou hloubku, hele. Tak má hloubku jak kripl velkou, protože... jo, tak ta minihra je takhle pod tím schovaná, tak to jsme jako kdyby viděli, aha. Dobře, hele. Tak, uděláme jednu věc a to, že si tu minihru necháme přehrát. Takže já se dám speed na jedničku. Rychlost hry dám třeba na dvojku, ať to není zas tak pomalý, hele, protože už takhle jsme s touhle minihrou ztratili strašně moc času. Takže dáme si to na dvojku, prolítneme si to tou legit cestou, jak bychom měli. Takže, jakoby tak, že nasedneme dovnitř. A animace dokonce. To tady ovšem předtím nebylo. Dobrý, no, tady prostě jedeme. Tady jedeme dohoven, už máme aspoň svoje tělo. Jo, nemáme furt hlavu. Tak, tady jedeme, furt si říkáme, hej, co se děje. Najednou se všechno obrátí na ruby, všechno se zesralo. Ze šťastný rodiny se všechno zesralo. A najednou... Asi to prostě... Asi ten sousedův syn je ten špatný, protože... Pokud to chápu dobře, tak... Díky němu umřela ta jeho máma. A on teďka suverénně zabije svoji sestru. A doslova jí hodil do hrobu. Jo. A já teďka jediný, co chci, je dostat tu druhou animaci. Takže počkáme na souseda tady někde třeba tady. Tady budem čekat na souseda. Tady počkáme na sousedáka. Jestli přijde, nebo jestli nepřijde, to mě je víceméně jedno, hlavně když přijde, nebo nepřijde. Co? Teď nedošlo, že nemám sluchátka. Vůbec nevím, kde je náš soused. Sousede, kde jsi? Já chci, aby mě chytil soused, že jo, ale... Či co? Nevím. Tak jsem si dal malej příkanec. A máme to tady. Dám to zase na jedničku. Jsme zpátky ve hře a jdeme se podívat na tuhle tu geniální cutscenu. Tamhle jsou dveře. Nevím proč. Tak, otevřeme dveře. A je to tady.
Teď je otázka, jestli to je sousedova dcera nebo sousedova manželka. Vypadá to, že tohle bude ta manželka. A že jsou jakoby takhle prohozený a vy se to musíte spojit, ty cutsceny, protože... cutsceny, no víte, co tím myslím. Protože ta sousedova dcera by chcípla hnedka, když to... Tam to byla autohavárie a... I když jako zas na druhou stranu brečel, tak jako kdyby už byla mrtvá. Sousede, já ti chci pomoct, ale nevím jak, bráško. Jseš v pohodě, jseš v cajku. Dejchej nahlas. Dejchej hodně nahlas, hele, dejchej nahlas. No jo, no. Jak si klepká nohou, ne? Hele, dobrý klídek, jo, buď dobrý. Buď dobrý, teď ti jenom umřela ženská, teď se nic nestane. No, nestalo, já nevím. No dobrý, no tak asi to tady končí pro nás, protože nic zajímavějšího už z toho asi úplně nevycucáme. Možná jako by bylo dobrý, kdyby tady byla aspoň nějaká informace, kdo přesně umřel. Každopádně, sousedé, to bude v pohodě, to bude dobrý. Bude to dobrý. Nebreč. Jo, brekotem si nepomůžeš, debílku. Tak a já chci, hele, tohle už opustit. Mě to tady nebaví, jdu ven, čau. Měj se, kamarádíčku. Užívej si tam života. Takže máme hotový všechny cutscény tady z téhle hry, by se dalo říct. A... tak no. Už máme prostě hotový úplně všechno v téhle hře. Jediný... když na tím tak přemýšlím, co nemáme, je ta noční můra z, teďka nevím přesně, kde to je. Já myslím, že to je noční můra v tom třetím aktu. Tak jako proč by ne, že jo, aspoň budete mít delší videjko. Pojďme se podívat do aktu číslo 3, nebo počkej, já přemýšlím, kde to. Já přemýšlím, kde je a jestli je vůbec potřebná. Ne, já bych řekl, že není potřebná taká scéna, hele. Nebo se na ní podíváme v nějakém dalším dílu a vyhaslím vám z toho další díleček. Takže, ačkoliv tenhle díl byl hodně zmatkový, protože se spoustu věcí nedařilo, tak doufám, že se vám líbil, dejte like, odběr, sdílejte, mějte se krásně, napište pěkný komentář. Zatím, uvidíme se zítra, zatím se mějte krásně a čahoj.